Dobrý večer, já vás vítám na semináři Unie grafického designu s číslem 52. Tentokrát jsem pozval jako hosty designery ze studia 2016 Designers Roberta Jancu a Petra Bosáka, kteří představí projekt časopisu Hobulet, který slaví v jejich designu právě rok. Pánové, máte slovo. Tak děkujeme, Filipe, za pozvání. Já se představím, já jsem Robert Jansa, Petr Bosák a Pavel Vokatý. Dobrý den. Pavel je tady za redakci časopisu Hobulet a dnešní prezentaci zpestří ukázkama z obsahu jednotlivých čísel. Takže můžeme začít. Možná ještě na úvod řeknu, jak bude probíhat dnešní prezentace. Ta prezentace je strukturovaná do 12 částí. Je to jakoby pomyslných 12 měsíců, protože prezentujeme 12 čísel časopisu Hobulet, takže to bude mít 12 slajdů, takže ta 12 části, takže se můžete i podle toho orientovat asi, jak daleko v té prezentaci budeme. Jak člověk stárne, pozoruje na sobě některé kdysi netušené rysy, jako například nesnášenlivost, rostoucí intoleranci a zjevný příklon k represivním řešením. A to přesto, že sám vyrůstal v liberálních 90. letech, kdy se smělo vše a on sám si dodnes myslí, že to byla nejlepší doba, jakou tahle země zažila. Ale ani tenkrát, kdy byl ještě zadní vůz v nočních tramvajích vyhrazen kuřákům a po hradě se procházel Mick Jagger, nejezdili po Praze po chodnících a parcích v sevřených utvarech roboti v helmách na strojích, které by byly docela strandovní, kdyby z nich nešel strach, protože sekáči na nich zásadně neuhýbají. Tak díky. Začneme tím. Pavel se pokusí přes čtení obsahu vlastně naladit vás, ty, kteří nebydlíte na Praze 7 a časopis nedostáváte, na to, jaká je atmosféra v tom časopise. Takže úplně začátek té prezentace je, vám ukážeme lidi, pro který vlastně ten časopis děláme, a to jsou obyvatelé Prahy 7. Což je důležitý, protože ten časopis je pro vlastně od mladých lidí přes důchodce, děti, strážníky. Prostě dostává to 30 tisíc lidí měsíčně do schránky, takže je tam jako velký spektrum toho obsahu. A pro nás vlastně to bylo důležité i při tom navrhování, že přeskočil, takže druhý měsíc. Jo, takže tady je představení. Ten časopis děláme ještě s naším kolegou Adamem Macháčkem, který žije v Kalifornii, takže tady dneska s náma nemůže být. Tady je naše ilustrace nás tří od Alexe Klukova, který pro časopis Hobulet často dělá ilustrace. A tady je vlastně celý tým toho časopisu. Klára Janický, která tady taky sedí, šéfredaktorka Pavel Vokatý, Pavel Zelenka, který tady taky dneska je a je takovým duchovním otcem časopisu a vlastně i připravoval celou soutěž na ten časopis, takže to je určitě důležitá postava. A potom pod tím redakční rada. A tady ještě, že časopis tiskne Mafra, tiskne se to na rotačkách, distribuje to Česká pošta a vychází to v nákladu 30 000 kusů do všech schránek na Praze 7. Přivedla mě sem láska. Zamilovala jsem se do Pražáka, o kterých jsem si vždy myslela, že jsou nafoukaní a zpívají. Začíná své vyprávění elegantní dáma Vlasta Trnková, která pochází z Litomyšle. Po studiích chemie a biologie na Přírodovědecké fakultě v Olomouci se přestěhovala do Prahy 7 a zůstala jí věrná celý život. A to i ten profesní. Takže my jsme začali pracovat na Hobuletu tím způsobem, že jsme se přihlásili do veřejné soutěže na grafické zpracování a vlastně celkově nás na té soutěži potěšila a překvapila jedna věc, která není úplně obvyklá, to, že byla ta soutěž dobře připravená, což je asi teda zásluha tady Pavla Zelenky.
A vlastně byla tam jakoby odborná komise a vlastně všechny připomínky byly relativně smysluplně strukturované, takže vlastně jsme měli chuť jakoby zkusit jakoby nějak přispět právě do nějakého periodika, který se týká toho nejširšího vlastně spektra společnosti, že není vlastně jakoby elitářský, není vlastně profesní, není nějak oborový, ale vlastně postihuje opravdu vlastně tak, jak bylo vidět na těch fotkách, v tom úvodu vlastně od bezdomovců až prostě jakoby libovolní obyvatele jedné čtvrti, která vlastně nějakým způsobem nás obklopuje a Robert tam jeden čas bydlel, já tam do včasu trávím, takže vlastně bylo to nějakým způsobem jakoby osobní i jakoby důvody, proč jsme chtěli nějak na tom časopisu pracovat. My jsme vytvořili návrh, který vlastně teda potom se realizoval, to uvidíte potom zápětí, s tím, že bylo docela fajn i, že dost těch věcí, které byly naznačené v těch návrzích, tak se povedlo jenom jakoby rozpracovat a realizovat vlastně jako úspěšně v té podobě, tak jak je uvidíte nebo můžete vidět tam na stolku. Takže tam i pro nás bylo moc příjemný, že nenastal takový ten moment toho, že je nějaká soutěž, je spoustu návrhů a pak se jenom vlastně všechno jako začíná osekávat. Chcete zorganizovat akci pro své sousedy, či jinak rozvíjet komunitní život na Sedmičce? Radnice vám ráda pomůže. O dotaci na váš projekt, náklad, což jsou náklady na propagaci, honoráře nebo materiál, může požádat fyzická osoba starší 18 let s trvalým bydlištěm v Praze 7, podnikatel nebo právnická osoba. Vyřízení trvá zhruba jeden měsíc a požádat můžete kdykoliv během roku. Takhle vypadá hlavička obuletů. Takhle vypadá druhá varianta hlavičky obuletů. Je to vlastně... Taková legrace to nebyla, to vytváří ten návrh, ale je to vlastně jakoby členěný teda tak, že je definovaný nějaký písmo jak pro titulky, pak je definovaný písmo pro hlavní text, pak je definovaný písmo pro podtitulky a tak dál. Má to vlastně relativně standardní strukturu časopisu a bylo to pro nás i zajímavé nějak pracovat vlastně nad strukturou textu, která je poměrně vrstevnatá a musí obsáhnout poměrně dost informací, tak aby byly co nejčitelnější a nejsrozumitelnější pro vlastně právě to libovolné spektrum těch čtenářů. Můžete posoudit potom sami, nebo asi už třeba ty, co z vás, co to viděli, tak víte, jestli se nám to povedlo nebo ne. Ty reakce jsou různorodé, takže vlastně tady jenom vidět ukázka toho, jak vypadají, když se vlastně časopis rozřeže na jednotlivé segmenty a vlastně vzniknou jenom takový ty fragmenty toho grafického designu. Vlastně v tom časopise se pracuje s třema typama písma. Jedno písmo je na sazbu, to je publiko, kterým je vlastně všechna sazba toho časopisu. Potom druhý písmo je Teinhardt, tím jsou všechny jakoby doplňkové informace, veškeré tabulky a takový drobnější texty. A třetí písmo, který je titulkový, tak to je druk, který používáme v několika řezech, jak v takových extra úzkých, tak i v rozšířených. A vlastně kombinace těchto tří písem a asi 8 velikostí vlastně vytváří takovou jakoby mřížku dost přesnou, která potom v té prezentaci bude vidět dál, na který všechny ty učaři sedí a všechny ty písma vlastně se dají kombinovat na těch řádkách libovolně a dá se vlastně vytvořit od nějakých 12 odstavců na stránce, která obsahuje asi 78 řádků, jestli se to dobře pamatuju, tak až po jeden třeba velký odstavec. Takže vlastně celý ten časopis sedí na takový přesný mřížce od nějakého kulturního programu, kde těch informací je strašně moc, až po nějaký třeba velký titulky, který zabírají půlku stránky. Používáme vlastně jenom tyhle tři písma, nikde jakoby nepracujeme s žádnýma jinýma. Potom používáme takový relativně základní barvy, kvůli tomu, že ten časopis se tiskne na rotačce a ta rotačka vlastně takový různý polotóny tiskne dost špatně, takže pracujeme s takovýma dost jednoduchýma barvama, které nejsou moc složený. A další věc je, že většinu těch stránek se snažíme držet takovou hodně jakoby čistou a v podstatě jako vzdušnou bílou, kvůli tomu, že velký černý plochy nebo i velký hodně tmavý barevný plochy potom barvej a ten časopis by se obtiskával.
Potom v té sazbě je spoustu nějakých detailů, různých teček, šipek, který tam mají vlastně informační funkci. Děje se to skoro měsíc co měsíc. Na sedmičce vyrůstají jako houby po dešti podniky, které by ještě před 10-15 lety platily za pravou exotiku. Obchody s varomářskými potravinami nebo vinylovými deskami, bystra s veganskými hamburgery či bary z pivy značek, o kterých průměrný konzument v životě neslyšel. A samozřejmě kavárny, v níž se u stolů z neopracovaného dřeva sklání kreativní třída nad laptopy a usekává fairtrade kávu od pěstitele, jehož zná fousatý barista jménem. Právě to je klišé, které průměrnému Pražanovi vyvstane na mysli, když se dnes řekne Letná. A tady se vlastně dostáváme k té sítě časopisu. Tohle je vlastně taková kostra, na který to celý stojí. Tady je vidět zoom do půlky stránky, tady je druhá stránka. A tady je to potom vidět vlastně celý. Kdy tady je teda účaří na 73 řádků, jestli to dobře vidím, je 73 řádků. A vlastně možnost v tom na té levé straně vidět možnost velikosti těch sloupců, takže to je od 12 úplně úzkých až po jeden širokých. A vlastně na téhle mřížce jakoby sedí veškeré ilustrace, fotografie, texty, titulky, všechno. Takže vlastně tady tato jakoby relativně jemná síť umožňuje potom vlastně s tím designem pracovat relativně rychle a efektně v tom, že všechny ilustrace a nějaké informace, s kterými jsme nepočítali, jak se vždycky dají prostě vtěsnat do těchto jakoby jednotlivých jakoby pomyslných boxů a linek. Tady potom dál je vidět rozkres inzerce, který i díky zkušenosti Pavla se nám podařilo zjednodušit na to, že v tom časopise vlastně těch inzercí asi, jestli se to dobře pamatuju, asi jenom 6 typů, což je na ten časopis relativně málo. Takže je to i dobrý, že se tam neobjevují takový ty zbytky, čtvrtky stránek, osminky stránek, které by tam byly někde pod textem. Všechna inzerce v tom časopisu je vlastně koncipovaná tak, že na konci časopisu až za tím redakčním obsahem, takže ten časopis je relativně jakoby čistý a reklama je od něj tak trošku jakoby oddělená až na konec. A na pravý stránce je vidět třeba rozkres jednoho čísla celého, který má 32 stran. A vlastně na něm je vidět, kde všude se objevují nějaké jakoby výrazný v podstatě jakoby ilustrátorský nebo fotografický prvky. To růžový značí ilustrace takový hlavnější, to modrý ilustrace od Adama Macháčka a to zelený jsou fotografie. Takže pro každý to číslo vždycky vznikají takový jakoby tři balíky nějakých výtvarných vstupů, které tím číslem potom procházejí. S tím mám problém jedině tehdy, když si doma v Čechovce opékám na zahradě buřty. To na mě volají sousedi policii. Je to takový náš kolorit. Já pak strážníkům nabídnu pár špekáčků, oni mě na oplátku nutí oheň uhasit, protože prý někoho omezuje. Jistě, lidé jsou nesnášenliví všude. Ale výhoda Letné je v tom, že má přirozenou skladbu obyvatelstva, což znamená, že tu nepřevažují byty v krátkodobém nájmu. Lidé mají ke své čtvrti vztah. Někdo si okopává zahrádku, jiný zase volá policii. Důležité ale je, že Letná je jedna z mála rezidenčních čtvrtí v Praze. Tak teď uvidíte to, co už naznačoval Robert před chvílí, že jednu část toho ilustrátorského obsahu, a to jsou ilustrace Adama Macháčka, který kromě toho, že ten časopis společně s náma sází a byl vlastně s náma od začátku jakoby při tom návrhu té grafické koncepce, tak ještě jakoby má takovou obsesivní válebu v tom, že vlastně vymýšlí takovýhle vektorový neance a takovýhle jakoby vektorový špičky, který doplňují právě rubriky jak aktivní 7, tak to potom uvidíte dál. A vždycky vlastně jde jenom jako na nějakou, vždycky jde o nějakou jednoduchou zkratku, tak aby ta ilustrace jednak jakoby nezatěžovala jak vizuálně, tak obsahově vlastně ten krátký článek, který vlastně v reálu je to třeba plocha 3x4 cm, takže vlastně jde o to opravdu vystihnout úplně jedním detailem nějaký jako konkrétní situaci nebo vtip.
Tady vlastně jsou vidět různý výřezy, je to poskládaný v několika čísel a vždycky vlastně pro to konkrétní číslo vznikne zhruba třeba 10 až 15 těchto vektorových ilustrací. Tady vlastně vidět třeba dole, jak je ta tramvajní motorka, vlastně, že to má tu výhodu, že se s tím dá právě pracovat vlastně, jak je to ta půlbudová linka, že je to celé propojené s tím systémem té sazby a toho zrcadla. No, tady je vidět prostě dál, že vlastně vzniká jakoby víceméně nějaká databáze. Tady je vidět vlastně, jak se jednoduše dá reagovat na změnu toho tématu, že na levou je pravda o bourání Lubinského mostu. To bylo situace, kdy to vypadalo, že se Lubinský most bude bourat, tak na té pravé straně potom vidět, když už bylo jasný, že se bourat nebude. Potom tady je další část a to je ještě právě jakoby ilustrace ke konkrétním rubrikám a to je inspirace, kde přesně jakoby jde vlastně v principu o to samý, akorát právě to reaguje nějak dále jakoby na tu konkrétní sazbu. Tady taky vidět přesně jakoby že ta ilustrace se může nějakým způsobem vrstvit, že jedna tvoří víceméně druhou a tak dál, takže je to fakt taková databáze, která dál narůstá a nejlíp by asi o tom mluvil on, nebo by spíš něco i nakreslil. Vlastně potom třetí část těch Adamových ilustrací v časopisu jsou ilustrace na takový jakoby hlavnější články, kdy občas jednou za pár čísel je požadavek překreslit něco třeba víc detailně. Takže tady třeba, když byl článek o novém sídlu radnice, tak Adam překreslil vlastně všechny tři baráky, z kterých se vybíralo. Pak některé ilustrace už jsou takový jakoby na pomezí nějakých jako skoro informačních nebo takových polografů. A vlastně třetí část těch Adamových grafických vstupů vektorových jsou mapy, kde Adam překreslil vlastně mapu Prahy 7, kdy ji vystylizoval a ta mapa se tam v časopise vlastně používá v momentech, kdy je tam třeba značit nějak jednoduše, kde se jednotlivé informace odehrávají v té městské části, ale ta mapa samozřejmě není úplně detailní, je to spíš takový orientační plán, aby bylo jasný, jestli se to odehrává v Olešovicích, na Letný, u Stromovky, nebo u řeky. Takže tyhle mapy vlastně v různých modifikovaných verzích se potom v časopisu objevují u různých typů článků a témat. Baugruppe ve výsledku přináší víc efektu než jen zajímavou architekturu, oživení parteru ulic a menší výdaje za bydlení. Existují případy, kdy zástupci města věnovali Baugruppe výstavbě darma pozemky výměnou za to, že mu pak nájemníci nových činžáků odevzdali část bytů pro policisty nebo učitele. Takový případ se stal i v Česku na konci 90. let, kdy se dva mladí architekti rozhodli postavit bydlení pro sebe a své spolužáky ze Strahovských kolejí. Další složkou právě časopisu je vůbec nějaká fotografická část. A to ještě vlastně nezaznělo, že my kromě teda toho, že ten Hublet každý měsíc sázíme a vůbec jsme od toho grafického návrhu od začátku, tak ještě máme jakoby tu možnost právě vybírat a selektovat jakousi vlastně jakoby editorskou prací vlastně výběr jakoby jak fotografů, tak právě ilustrátorů vždycky pro to konkrétní téma, pro konkrétní rozhovor a tak dál. Takže tady je třeba vidět jako nějaká ukázka fotografů, se kterýma jsme do téhleté doby spolupracovali, že přesně potom ten fotograf dostane za úkol vyfotit zhruba 4 fotky a týká se to dvou rubrik. Jedna je teda rozhovor, kde jsou vlastně potom dvě fotografie a další je potkáváme, to je třeba tady ten pan v té štvanice. Takže je to vlastně i definovaný tím, že třeba tu rubriku potkáváme, což vlastně byla ta série těch fotografií úplně na začátku té prezentace, tak jsme měli i už od začátku díky tomu, že ten návrh vydělal znovu,
tak jsme měli tu možnost nějakým způsobem ovlivnit to, že vůbec tam ta rubrika bude začínat na té třetí stránce, že vůbec vlastně bude jakoby dimenzovaná tak, že když je to o lidech vzletný, tak tam bude vždycky jakoby velká fotografie a vlastně bude naopak třeba ten text trochu ustupovat té vizuální informaci. Takže vlastně jakoby tam je zajímavý, jak najednou do určitý míry se stáváme i spoluautoři jakoby té struktury, ne obsahu, ale té struktury toho časopisu. A tady jsou vidět ukázky přesně potom, to je pohled třeba do ateliéru Josefa Pleskota, od Tomáše Součka fotky. Tohle jsou ty portréty k těm rozhovorům. A vždycky vlastně jakoby třeba ta preference i výběru toho fotografa vyplyne třeba v nějaký osobní znalosti s tím konkrétním člověkem, který jakoby tam má být vlastně portrétovaný, že třeba ten Josef Plesko dlouhodobě spolupracuje s Tomášem Součkem, že vlastně Tomáš mu fotí většinu jeho těch realizací, takže tam jakoby občas vlastně ten výběr je už vlastně definovaný dopředu, aniž by jsme nad tím nějak museli přemýšlet. Nebo třeba ten Pavel Zelenka vlastně toho fotil, Michal Šeba, který vlastně zase spolupracoval s ním na tom plakátu. Kornélie Němečková. Dan Pošta a Zdeněk Vacek. Patolog Jovi Vámenčník. Divadlo spojuje. To je motto 5. ročníku studentského festivalu, který se koná ve dnech 5. až 8. května 2016 v Pidivadle Letohradská 44. V čase a prostoru se zde propojí Česko, Slovensko, divadlo, film, hudba, tanec, současnost i minulost. Pozvání přijali Zlínská vyšší odborná škola umění, která přiveze do Prahy dvě inscenace, a soukromné konzervatorium Nitra, jež se představí s inscenací Eros a Psychém. A vlastně úplně stejný princip jako u fotografů používáme u ilustrací, kdy spolupracujeme na obálce a na hlavním tématu, na hlavním článku, v každém čísle s jiným ilustrátorem. S tím, že tady je seznam těch lidí, kteří se zatím na ilustracích v obletu podíleli, od nějakých vlastně úplně super hvězd, jako je třeba Josef Wolf, až po začínající třeba ilustrátory, kteří ještě studují na Umprunce. Snažíme se vlastně vybírat takový úplně široký mix s tím, že jsme oslovili i pár takových karikaturistů, kteří jsou vlastně jako generačně od nás už dál, jako je třeba pan Johannus nebo pan Barták. A je to pro nás vlastně strašně důležitý, že se podařilo udržet to, že vlastně v obuletu jsou ty ilustrace strašně výrazný. Je pro nás i důležitý, že ta obálka je po každý ilustrovaná. A myslím, že to je takový důležitý prvek, který vlastně trošku se ze všech časopisů vytratil, a ty ilustrace jsou všude už takový jakoby na ústupu a všude jsou vlastně víceméně jenom velký fotky. A takže se v obuletu snažíme pracovat s tím, aby to na těch ilustracích fakt hodně stálo, což na konci ještě budeme pak dál říkat, že tam ještě vlastně další ilustrace v obletu přibudou, další nějaké rubriky. Takže tady začneme ilustrátorem Alexem Klukovem, který je takovej pro nás jakoby asi nejvýraznější, zapojil se vlastně s námi do té spolupráce nejvíckrát, dělal první číslo, myslím, že jako jediný dělal těch čísel už víc a nakresl i pár vlastně takových jakoby piktogramů, které se v obletu opakují a jsou v každém čísle, takže kreslil starostu Jindřicha Šídla, tady koně k letenskému kolotoči. A vlastně Alex ilustruje ty věci většinou strašně vtipně a rychle a dodá strašně moc různých variant, takže to je vždycky super, co všechno se od něj dá vybrat a s čím všem se dá pracovat. Tam je vlastně vždycky největší škoda, že naopak se tam od něj všechny ty možné varianty nevejdou. Tady třeba nakreslil palác Stromovka.
tohle, co to myslím, jestli se to dobře pamatuju, tak byla ještě kresba do toho soutěžního návrhu, ještě do té soutěže a myslím, jestli se to potom použilo nebo nepoužilo, použilo se to, tak se to potom použilo vlastně i v tom reálném tisku. Tady vlastně nějaký ilustrace na téma konec války, to vlastně měla být původně obálka prvního čísla Hobuletu, ale tomu se pak dostaneme taky dál, to potom se ještě nějak zamotalo. Nalevo je super hrdina, super úředník, který čistí ulice na Praze 7. Pejsek s kočičkou, tak pejsek s opičkou tady vaří. Tady dole je hipster z Prahy 7. A co vlastně tady, to je k čemu? Nepamatuješ si to. Potom, jsou ty obrubníky, adopce obrubníků. Jo, adopce obrubníků. A dole je jenom takový teda výřez, ta ilustrace tady není celá, to je potom dál na obálce Stalinův pomník. Tohle to už jsou nějaký skice k první obálce, k čištění ulic. Je k tomu ten super úředník. Což myslím, jestli to říkám dobře, že vznikla nějaká nová funkce na radnici. Myslím, super úředníka čistoty. Tady už je spolupráce s dalším ilustrátorem. A ještě možná taky důležitý říct, že kromě teda toho výběru, jak už jsme říkali, že je důležitý jako to téma, který řeší ten článek, tak zároveň teda i výběr toho ilustrátora, tak i pro nás bylo důležitý, stejně jak ten časopis nemá teda tu jednu skupinu těch čtenářů, tak ale vlastně jakoby je napříč generací. Jo, nebo vlastně ty čtenáři jsou jakoby více generační a je to vlastně opravdu od těch jakoby nemohoucích důchodců až po ty nejmladší, tak vlastně proto třeba i pro nás je důležitý, že na těch ilustracích třeba se nám povedlo přesvědčit toho pana Bartáka nebo toho pana Johanuse, že vlastně, že to jsou jakoby lidi, kteří generačně jakoby už je člověk vlastně považuje, že už vlastně se jako nevytváří, ale většinou to spíš překvapí naopak, že ty jejich ilustrace pak jsou jakoby mnohdy vlastně svěžejší než od těch vlastně studentů té umprumky třeba. A je jako přijme vlastně, že je skvělý jako v dnešní době vlastně s nějakým 80-letým pánem si psát jako e-maily, když on to píše z iPadu, tak to mně přijde vlastně, že jakoby je to velmi dobrý. Tady vlastně, možná, že to tam ještě vrátíš, tady je třeba vidět, jak všechny ty ilustrace nebo většinou vlastně postoupí nějaký vývoj, než vlastně se použijou. Tak tady je třeba první návrh té ilustrace, kdy to bylo k článku o cyklistice na Praze 7. A vlastně ten cyklista projížděl městskou čtvrtí, nám to přišlo super, že samozřejmě je poznat, že ta ilustrace z toho je poznat, že ta ilustrace udělá na míru pro ten časopis a že ten cyklista jede na té sedmičce. Ale vlastně nějak potom vlastně se zjistilo, že by to mohlo vyvolat nějakou paniku v tom, že ten cyklista tu Prahu 7 drtí. A že by to mohlo vlastně vadit motoristům, že by to působilo strašně negativně, takže se jakoby z té ilustrace odstranila ta Praha 7 a ten cyklista najednou jede někde po poli. Takže třeba si myslím, že pro tu samotnou ilustraci je to škoda, ale samozřejmě ty důvody jakoby jsou jasný. Takže jakoby i spoustu těch ilustrací prochází nějakým vývojem, jak už třeba obsahovým nebo i grafickým, nebo třeba některé ilustrace jsou moc tmavý a vlastně nešly by vytisknout, některý naopak jsou třeba málo výrazný a tak dále. Takže není to úplně jenom tak, že by ty lidi to poslali a rovnou se to otisklo, ale většinou tam ještě mezi náma nějaká komunikace a zároveň samozřejmě mezi redakcí toho časopisu. Tohle jsou taky hodně vtipný ilustrace od Martina Kubáta. Jo, tohle je vlastně k bourání Libeňskému mostu. Což Martin původně poslal tu ilustraci dole a tvrdil nám, že to určitě každý pochopí, že to je smutný vodník, který mu vadí, že už tam ten most není. Tak jsme se mu snažili vysvětlit, že to asi nikdo nepochopí, tak pak poslal to napravo, tak říkal, že když má ten klobouk dole, takže už je fakt jasný, že je smutný. No, potom vlastně další varianta, kterou na to poslal, byla ta věc nahoře, kde je Libeň, most, beton, Národní muzeum a inventární číslo. Tak to nám tvrdil, že je taky úplně jasný, že přece
to je jediný poslední shooter nebo kus betonu, který zbyl z toho mostu a že už je to jenom v muzeu a že ten most tam není. Takže vlastně z těchto ilustrací všech sešlo, nepoužili se pak. Pak ta ilustrace dole vlevo, to je, myslím, na nějaký vynobraní na náplavce, jestli to dobře pamatuju. Což nakonec teda dopadlo tou podprsenku, ale nevím, jestli to říkám dobře. Těch článků je tam hodně, takže možná se to pletu. Tohle je jedna z posledních ilustrací, když už to chtěl udělat víc technicky, takže poslal graf. Tady to jsou ilustrace od Zuzany Ondrouškový. Takový koláže k jednomu dětskému článku. Potom od Adély Jirků taky k nějakému článku o pěstování zeleniny asi někde na dvoře nebo v nějakých komunitních zahrádkách. Tady ten pan Barták právě vidět, což vlastně, jak byla ta obálka vlevo nahoře, tak tam v nějakých reakcích na tom Facebooku bylo, že je to nějaký úchyl v kabátu, který chce znásilnit dvě děti, že před ním utíkají. Takže občas jakoby to vyvolá zajímavý reakce, ale to ještě potom uvidíte. Tady vlastně, jak říkal Petr, že myslím, že to byl zrovna pan Barták, který vždycky, když psal maily, tak tam bylo odesláno z iPadu. Tak tady právě vidíte, jak už má ten iPad, jak tam do toho pustil, do té levé ilustrace, všechny nějaké ty efekty z těch moderních programů. Takže tohle je třeba ilustrace, která se v tom časopise neobjevila, že se nepoužila. Tohle jsou ilustrace od Vítka Svobody, vlastně architekta a člena Cap Crew. A to je vlastně taky téma, nějaká komunitní zelenina. To vypadá jak zahrádkářský časopis. Tohle je snad řepa. A to myslím, že neprošlo. On to kreslí kaligrafickým štětcem nějakým japonským. Takže občas jakoby vlastně ten proces vlastně té přípravy toho aktuálního čísla je mnohdy vlastně potom zábavnější než ta práce samotná, protože vlastně tím, že se neustále mění, tohle je taky nějaká smutná řepa. A tím, že se vlastně mění neustále ten tým, což jakoby není asi úplně běžný a obvyklý u normálních časopisů, protože je to asi produkčně samozřejmě jako náročnější, tak vlastně jakoby i to si myslím, že je dost důležitý pro tu výslednou podobu toho časopisu, že se neustále mění a že i když jakoby by se dalo namítnout, že to jakoby je pořád jakoby ilustrace, ale myslím si, že to je jakoby úplně nevyčerpatelný téma, že vlastně ten časopis se takhle může dělat těch dalších jakoby x let vlastně tak, jak by se dělat měl. Tohle je ilustrace od Josefa Bolfa. To zase jeden kolega právě kamarád v Letný říkal, to bylo vlastně obálka vánočního čísla, tak říkal, že na radnici chtěli zkazit lidem Vánoce, tak dali vlastně tuhle obálku. Lenka Šindelová iniciovala zvelebení dvorku u domu v Letohradské 22, takže dnes slouží jako společenská místnost pod širým nebem pro všechny obyvatele domů a občas nejen pro ně. Většina lidí na její aktivity prý reaguje překvapeně. Diví se, co jsme dokázali, protože samotné je to vlastně ani nikdy nenapadlo. Náš dvorek se na začátku, ale také v podstatě je byl nepoužitelný, říká. Na otázku, co bylo v jejím celkovém přístupu tedy jinak, odpovídá s decentním moravským přízvukem. Možná je to tím, že jsem vyrůstala na Moravě v domě se zahradou. Neuměla jsem si představit nebýt venku. Pracuju z domova a ta možnost několikrát za den vyběhnout do relativního klidu ven na vzduch je pro mě důležitá. A možná to také souvisí s tím, že naše okna do dvorku přímo vedou, takže ho vidíme pořád. Tak tady je vidět 12 obálek hobuletu, vlastně všechny, které do dneška vznikly. A já přeskočím dál a začnu rovnou
Zrovna tím, jak se připravovala ta první obálka, Čisté ulice. Původně to mělo být téma konec války, ale vlastně i tím, jak to bylo to první číslo, a ještě jsme se úplně neznali a vlastně všechno se to tak jakoby ladilo v celém tom týmu redakce a nás, tak jsme vlastně ani nevěděli moc, co pošle Alex za kresby a jak na to budou všichni reagovat. A vlastně tady ty první návrhy vůbec neprošly, takže potom vznikly nějaký další návrhy, který měly spoustu variant. A vlastně se přišlo na to, že to je ještě horší než ty první návrhy. Takže vlastně hned poprvé jsem musel změnit to téma toho čísla, nebo vlastně tam nedat to téma, ale dát tam nějaký jiný článek. A vznikla z toho teda ta obálka Ty čisté ulice, kde už to téma nebylo asi tak na tenkém ledě, aby tohle někomu vadilo. Což je škoda, že ty ilustrace jsou pěkný, ale samozřejmě je jasný, že to bylo trošku kontroverzní. Takže někdy třeba i jakoby se nějak sami trápíme s tím, že zkoušíme strašných variant od těch různých článků a kreseb, jak všechno kombinovat a tak, ale někdy to vlastně dopadne tak, že se použije nakonec úplně něco jiného. Já si myslím, že ta Holubice byla stejně dobrá, jako byla lepší než Čistý ulice. Ale je jasný, že tam potom přesně jakoby už vznikají i tlaky třeba z té redakční rady, že vlastně vznikají nějaké asociace, že se budou vdobit okna a tak dál. A vlastně jsou jakoby potom, vlastně my jsme takovou jakoby nějakým filtrem toho, že bychom měli vlastně teda jakoby akceptovat ty připomínky redakční rady, ale zároveň jakoby myslím si, že máme nějaký jakoby nadhled na tu věc, jak vlastně dokážeme jakoby ty věci zprostředkovat dál. Ale vlastně tak to byla taková legrační start té spolupráce, že jsme právě nějak nevěděli, co od toho čekat dál, ale docela hezky se to rozjelo a vlastně žádná snad jiná obálka už se nereklamovala. Tohle je ten úchyl Barták. Tohle je vlastně nakonec druhá reklamace té obálky, kdy tam původně měl být ten cyklista, který drtí tu Prahu 7. A potom teda se vymazala z ní Praha 7 a dal se dovnitř. Takže nakonec je tam šťastný autobus a šťastný cyklista. Takže všichni jsou šťastní, že na ulicích jezdí i cyklisti, i auta. Pak je tato houpačka, prolejzačka, klouzačka od Slívy, kdy jsme si všimli, že on čím dál tím víc kreslí, všechny ty paní kreslí a všechny ty lidi kreslí čím dál tím starší, ale všem kreslí čím dál tím větší ty prsa. Takže tohle je od kluku Béma s Frantou, který ilustroval téma tunelu Blanka. Jo, tady tohle je od Máši Makevy, doufám, že teď to přímě říkám dobře. A to je vlastně naše spolužečka z Umprumky z ilustrace, která kreslí takový úplně super jemný ilustrace tuškou, ale pro obhled zvolila nějakou photoshopovou techniku, kterou jsme od ní vůbec nečekali, takže nás to třeba příjemně překvapilo, že jsme čekali úplně jiný typ kresby, než nakonec nekreslila. Tohle jsou ty zkažený Vánoce, to je ten Josef Bolt. A právě ještě je taky dobrý, že se snažíme, nebo nám přijde dobrý, že se snažíme vlastně oslovit nejenom jakoby, teda ilustrátor jakoby profesí, ale vlastně přesně jakoby umělce, kteří třeba jakoby nepřispívají do žádných novin nebo do žádných časopisů. A je to vlastně pro nás hrozně jakoby fajn, že potom jakoby vznikne něco, co by nemělo možnost vzniknout. Tohle je třeba od Marka Meduny a jeho manželky, kdy vlastně jako udělali snad jakoby první společnou věc jako manžele. Tohle snad jako vyšlo, tohle to je od Alexi Klukova a ta ilustrace snad jako vyšla v Page 5 jako fitotiskový plagát. Je to tak. A to je téma vlastně vůbec jako bletenský art district.
To je ten pan Johannus. A tohle je vlastně nějaký, vlastně ještě mladší spolužečka z Umbrunky než ta Máša. A tam zase byl taky jakoby trochu nějaký drobný nedorozumění jakoby s výběrem toho motivu na tu obálku, ale nakonec myslím, že se to povedlo ustát. No, to bylo téma cizinci, takže tam bylo jasný, že právě jsme chtěli někoho, kdo žije na sedmičce a není vlastně jakoby původem z Česka a ona je vlastně Ruska, studující na Umbrunce. A tohle je poslední zatím, co vyšla. A to je Martin Groch, vlastně grafický designer a ilustrátor, který působí částečně v Berlíně a částečně ve studiu Mutanta v Praze. Tohle nějaký vidět jenom jakoby detail, jak vypadá třeba potom tam nějaký to záhlaví a tak dále. Vlastně u těch obálek je pro nás úplně super, že ten časopis se nikde neprodává. Rozdává se zadarmo, vlastně každému přijde do schránky. Takže tam nemusí být vlastně na té obálce v podstatě žádný informace, žádný velký headline, nemusí tam být nějaký fotky, co něco prodávají. Takže vlastně jediná jakoby povinná informace je ten horní malý řádek, kde je měsíční městská část Praha 7, zdarma, květen a vlastně hlavička toho hobletu. Takže i ty titulky těch jednotlivých témat vlastně jsou volený tak, aby tu ilustraci v podstatě jenom doplňovali a jenom nějak jako jemně komentovali, že to nejsou nějaký úderný obálkový titulky. Takže vlastně ty obálky toho časopisu jsou fakt založeny na tom, že jsou výtvarný. Což si nějak musím představit, že když by to médium mělo být nějak volně prodejný, takže by to vlastně takhle potom obstálo před redakcí nebo před nějakým klientem. Takže tady tohle z toho myslím si, že pro nás je jakoby výjimečný a i díky tomu se třeba snažíme udržet ty obálky hodně výrazně výtvarný, aby se tady ten vlastně potenciál toho využil. Petr Zenkl se narodil v rodině chudého krejčího v Táboře 13. června 1884. Vlastenecky orientovaní Zenklovi nepatřili zrovna mezi honoraci, Petr měl 9 sourozenců a nebyla jistě žádná legrace takto početnou rodinu uživit. Petr se již od dětství projevoval jako bystré a nadané dítě, proto se po ukončení obecné školy nechal zapsat na místní gymnázium. Zde ho nejvíce uchvátilo studium českého jazyka a literatury. Skrze své literární pokusy se dokonce seznámil s Jaroslavem Vrchlickým. A teď vám ukážeme, myslím, že 4 rubriky, které jsou takový typický pro ten časopis a vlastně na kterých jakoby stojí ten design toho časopisu. První rubrika je Aktivní 7, což jsou krátké zprávy jak z radnice, tak i další krátké zprávy. A tato rubrika vlastně využívá ty počty těch různých sloupců a kombinuje. A teď tady vlastně na pár stránkách je vidět, jak se ta rubrika mění ty jednotlivé měsíce, ale přitom vlastně zůstává furt stejná a je v něčem flexibilní. Takže to je třeba důležitý prvek v tom samotném grafickém návrhu, že na téhle mřížce vlastně potom sedí i některé další rubriky a tohle to vlastně otvírá ten časopis a vlastně v téhle rubrice se taky objevují ty Adamovy kresby vektorový. Takže to je tady těchto pár stran, tady těch pár ukázek je vlastně ukázka jakoby nejlepší asi té sítě, na který ten časopis stojí. Pak je další rubrika, která vlastně je hlavní rubrika, je to rubrika téma. A vlastně v této rubrice se dává velký prostor ilustracím a velkým titulkům. Je to v podstatě jediná rubrika v tom časopisu, která má nějaký jakoby v úzovkách hravý nebo nějaký výrazný nadpisy nebo titulky. Tady vlastně většinou používáme buď ten druk nebo nějaký hodně úzký řez toho Teinhardtu. A tato rubrika má vždycky jako úvodní velkou celostránkovou ilustraci a pro ten časopis je to důležitý, protože pro ten časopis se vlastně skládá z hodně takových drobných vlastně rubrik, které jakoby buď zabírají nějaký jako třetinky strana nebo nějaký jenom třeba celý strany, jako ale solo. A tohle je vlastně jakoby nejdelší rubrika, která má 4 strany. Takže je důležité, aby v tom časopisu vlastně bylo i něco velkého, co vlastně ten časopis táhne a vztahuje to k tomu hlavnímu tématu.
další rubrika Rozhovor, která zase nějakým způsobem funguje s právě v tou výraznou fotografií. A tu se nějak snažíme už od toho prvního čísla držet zase jakoby v úplně jakoby skoro totožní úpravě, že nám přijde i dobrý, aby vlastně ty čtenáře měli jakoby nějakou možnost klidu a aby si mohli jakoby vlastně zvyknout na to, že teď jakoby jsou v rubrice Rozhovor a nějak jakoby byli schopni střebat, což si myslím, že asi bude podle mého názoru nějaká asi nejčtenější jako rubrika toho časopisu, že si myslím, že to je vždycky nejzajímavější čtení. Pak je další rubrika Kultura, což je kulturní přehled. To je vlastně poměrně ojedinělý oproti asi těm jiným radničím novinám, kde opravdu je precizně zpracovaný kulturní dění na Praze 7. A nejsou to vlastně nějaký PR akce, ale jsou to relativně dost zajímavé věci, které stojí za to navštívit. A je to vlastně dimenzovaný, že je to uprostřed toho časopisu, takže ta původní idea byla taková, že někdo, kdo nepoužívá internet a Facebook a tyhle ty věci, takže v tom může vytrhnout teda někam na lednici a nebo v tom různě zaškrtnout to, co potřebuje. A to vlastně je taky rubrika, která jakoby má stejný design toho kalendáře a jenom se mění podle aktuální barvnosti toho daného čísla a jenom nějaký rychlý úpravy, kdy jsou potřeba kvůli nějakým urgentním vícedenním akcím a tak. Potom ještě další část rubriky Kultura a to jsou vlastně nějaké kratší zprávičky, které vlastně nějakým způsobem informují o budoucích nebo o nějakých díl trvajících akcích a vlastně nějakým způsobem odkazuje tahleta část vlastně na ten kulturní přehled, který jste viděli předtím. A tady vlastně taky Adam nějakým divokým způsobem dopracovává ty tematické články. A jedna z posledních je rubrika Stalo se, kde vždycky jakoby v pár jednoduchých heslech se popíše, co se na Praze 7 dělo. Občas to komentuje letenský kůň z kolotoče. A myslím si, že tohle je zábavný číst, že vlastně, že to kombinuje zprávy jakoby i dnes, jakoby s nějakýma třeba zprávama závažnějšího charakteru, což je vlastně docela zábavný někdy číst vlastně, co se v té čtvrti děje. A ta rubrika vlastně vypadá taky vždycky stejně, jenom se mění nějaká barevnost podle toho celkového hladění toho čísla. Pak je další část, a to jsou takzvané speciální články. A to je, když že je x jakoby rubrik, které jsou jakoby pevně daný, ale občas jakoby je nutná potřeba udělat nějakou změnu. Takže vlastně to potom najednou vznikají takový jakoby improvizovaný designy, který vlastně se nikde potom už neobjevují jakoby v tom nějakou pravidelností. Takže tady je třeba přesně vidět, jak nějaký graf rozpočtu Prahy 7 vlastně, a jsou to vlastně relativně technické informace, tedy nějaký dotazník, nebo třeba přehled základní škol Prahy 7, přehled mateřské škol, nebo třeba nějaká konkrétní mapa. Potom vlastně někdy i vznikají potřeby třeba překreslit i nějaký výkresy architektonické, takže to je příklad tady toho, kdy vlastně ty výkresy byly nějak tiskově nepoužitelné, takže jsme překreslili ty půdorysy a ty bokorysy. A tady je vlastně příklad nějakých takových atypických dalších stran, kdy tohle, jestli dobře pamatuju, to jsou Vetřelci a Volavky na Praze 7, takže vznikl vlastně dvojstrana jakoby speciální jenom ke knize Vetřelce a Volavky. A tady je další. Tady jsou vlastně vidět ukázky dobře té Adamové mapy potom, jak to působí v praxi.
Právo přineslo článek o tom, jak je jednoduché vykrádat byty. Na sedmičce nedávno parta zlodějů převlečených za řemeslníky fungovala tak, že jedna část před vytipovaným bytem hlasitě telefonovala a předstírala práci, zatímco druhá se lámala do dveří. Další lupiči se vydávali za obchodní zástupce, zámečníky nabízející bezpečnostní vložky do zámků, od kterých si pak nechají kopie klíčů, partnery po rozchodu vynášející si z bytu osobní věci nebo za návštěvu, která si spletla vchod do domu. Tak a tady je vlastně vidět kontext toho časopisu. Tady jsou postahovaný různý časopisy různých městských částí. Nevím, některý možná už nejsou aktuální. A vlastně to byla taková naše úplně na začátku rešerže, když jsme dělali ten soutěžní návrh, takže jsme se vlastně chtěli podívat, jak vůbec vypadají časopisy různých městských částí. A zjistili jsme, že ten design žádná, nebo nenašli jsme žádnou městskou část, která by ten design nějak řešila. Takže právě pro nás i to rozhodování původně se do té soutěže vstoupit nebo nevstoupit bylo dost složitý, protože jsme vlastně nevěděli, jestli takovýhle projekt může dopadnout nějak zajímavě. A vlastně jsme byli strašně rádi potom, teď když jsme vlastně dneska dělali tu prezentaci, že jsme se uvědomili, že už vychází 12. číslo. Mělo bych teda vít tady v tomhle designu podle smlouvy 44, takže vlastně jsme v první čtvrtině té práce. A vlastně jsem rád, že ten časopis se dost výrazně odlišuje od těchto všech ostatních městských částí. A ne samozřejmě jenom tím designem, ale hlavně tím obsahem, protože tyhle ostatní časopisy jsou v podstatě jak takový nosiče nějaký reklamy a je tam pár nějakých servisních zpráv o kontejnerech a o různých předvolebních akcích. Ale v Obuletu vlastně se píše fakt o zajímavých věcech, jsou tam rubriky inspirace, komunita, které vlastně jsou vyloženě pro tu čtvrť fakt důležitý a zajímavý. Tak to jsem vlastně v žádném z těchto jiných časopisů nenašel. Takže i vlastně kvůli tomu jsme se snažili ten design přizpůsobit tomu obsahu, který je dost výjimečný. Tady je vlastně vidět původní podoba časopisu Hobulet, byl o něco menší, byl tisknutý na jiném papíru, jinou technologií, byl vlastně tisknutý normálně na plochu offsetovým tiskem, teď je to vlastně z rotačky na novinovém papíře. Náklad teda myslím, že zůstal podobný nebo stejný. Tady potom pár slajdů, které jsou už z reakcí různých čtenářů z různých facebookových diskuzí. Za to teda děkujeme Pavlovi, že nám to poslal, protože my sami Facebook nemáme, takže vlastně vůbec nevíme, jak to na Letenský partě všichni komentují. A tady i potom pár ukázek z toho, jak ten časopis vlastně lidi čtou a komentují. Po tom prvním čísle, to bylo to téma čištění ulic, tak se strhla právě relativně velká vlna nějaký nevole, což jsme řešili teda v redakci a byli jsme z toho zavkočený, že jakoby, a oni myslím teda taky, že vlastně, že jsme nevěřili tomu, že ten náš design je tak špatný a horší než jakoby než ty, co jste viděli předtím. A jako pozitivní na tom je, že vlastně, že v tom čase si myslím všechno spláchne a teď si jakoby už na to reaguje jakoby pár nějakých jako jedinců, ale myslím si, že paušálně jakoby už se z toho stává nějaká zavedená věc a i pro nás je moc příjemný, když ten Hublet někde vidíme. Takže myslím si, že taková ta negativní jakoby, vlna už jakoby je pryč a jestli ten časopis přijde někomu nepřehledný nebo nečitelný nebo vyloženě odporný nebo hodně jakoby, jako retro, tak k tomu se rádi dostaneme a rádi uslyšíme jakoby váš na to názor. My samozřejmě jakoby ten časopis neděláme na schvál jakoby odporný a jako kopii nějakého dikobrazu 60. let, to samozřejmě jakoby asi, jak vidíte, jakoby nějakou konsekvenci k tomu tady k té přednášce, jakoby tak, že se nad tím nějak snažíme nějak relativně racionálně uvažovat a snažíme se jakoby vycházet z potřeb jakoby teda redakce a z potřeb jakoby těch informací, který ten časopis má nést. Jestli jakoby někomu potom vadí jakoby ta vizuální složka, jakoby, tak to je věc další, ale myslím si, že je, jako,
jako v dnešní době je dobrý, asi když jakoby ty věci jsou nějak jasně výrazný a takových těch jakoby průměrných, neurčitých, nevyjasněných časopisů, který jakoby se jsou podmanivý a jsou nějakým způsobem jakoby podbízivý, tak asi si nikdo potom neuvědomuje, že to je ten důvod, jakoby, aby generovali nějaký příjem z inzerce. Že? Takže tam si myslím, že tohle právě, jak už jsme zmiňovali, skvělý, že tady jakoby, ty čtenáři jediný, co můžou dělat, je, že to přesně hodí jako do koše, ale vlastně jako nejsme limitovaný tím, aby se to prodávalo. A myslím si, že to je taková chiméra, jakoby, která třeba zavnímá přesně jakoby v těch komentářích, že kolik jsme si na tom nakradli a že já nevím, to možná Pavel potom s Klárou můžou víc k tomu říct. No, pro nás je vlastně důležitý, že ta jakoby část, která je v tom časopise na nás, a to je jakoby to vlastně graficky pojednat, takže se to snažíme dělat co nejlíp v tom, aby vlastně to pro lidi bylo v něčem jako v podstatě i takový jakoby kulturní přínos, že pro nás je důležitý to, že tam je vlastně dobrý obsah, který přináší důležité informace, a za nás jakoby to, co tam můžeme my vložit, je to, že tam třeba umožníme jako zprostředkovat to, že to fotějí nebo ilustrujou jako z našeho pohledu fakt super lidi, vlastně i třeba nějaký dobrý umělci, grafici, fotografové, který by asi normálně nikdy takovýhle časopis nedělali, a vlastně ti tomu, že buď je známe, nebo že oslovíme, tak vlastně i za nějakých trošku jako stížených a rychlých podmínek to udělají. Takže pro nás je třeba strašně důležitý, že potom se vlastně v 30 tisíc schránkách objeví vlastně jako v něčem takováhle jako výtvarně zajímavá tiskovina, která mi přijde, že třeba i může způsobit to, že ty lidi jako poprvé některý, ty čtenáři vlastně poprvé třeba v životě vidějí najednou jako nějaký fakt dobrý obraz od Pepy Wolfa, o kterém nikdy předtím neslyšeli, i když je to třeba jeden z nejlepších jako českých současných malířů. Takže pro nás třeba tenhle moment je tam důležitý a snažíme se s tím nakládat jako nějak zodpovědně a co nejlíp a ty lidi vybírat tak, aby byli fakt kvalitní. A zároveň, pokud to je možné, tak všechny ty nekvalitní obrazové materiály se snažíme z toho časopisu dostat pryč. Někdy samozřejmě to trochu na úkor toho, že by tam třeba být měli, takže potom třeba Adam se snaží ty situace nějak ilustrovat těma vektorovými kresbama, anebo některé obrázky tam zůstávají třeba v nějaký černobílý nebo okolorovaný podobě. Ale vlastně jakoby ten hlavní vizuální obsah je tam relativně na to, jak je to časopis, dost vysoký. Praha 7 vlastně vytiskla, nechala vyrobit trika a tašky s mapou a s logem Hubletu, tak to už je spíš jenom takový vtipný závěr, že někdo třeba si to rád i vezme na sebe. A tady jsou dva čtenáři časopisu Hubulet. Koukám, že čte zrovna ty inzerce. Poslední. V každém městě je na přístupovém místě plán zajímavostí. V Praze 7 taková místa jsou Vltavská a nádraží Holešovice. V těchto místech je vhodné určitě vytvořit tabule s turistickou informatikou. Jinak mám obavy, že kulturu lidé vnímají spíše bohémově, tedy jako noční život, a nikoliv jako něco tvůrčího. Vzhledem k tomu, že policie ani úřady nezvládají udržení nočního klidu, vidím tuto tématiku problémově. A za nás je tady vlastně už poslední slide, kdy vlastně uplynul rok, vlastně 12 čísel, a teďkon po roce redakce navrhla některé nový změny v časopise, takže v časopise přibude stránka, která bude vietnamsky, pak stránka, která bude anglicky, což je super, že to vlastně možná bude asi první městský časopis, který má nějakou stránku pro cizince, kteří žijou v jeho městské části. Bude to takový stručný obsah celého toho čísla nebo jenom některých rubrik, které by ty cizince mohly zajímat, a bude to vtěsnané na jednu stranu, takže teď hledáme nějaký pěkný vietnamský písmo, nebo to je možná vlastně latinka, co? No, to je jedno. A ještě jsme s tím nezačali. Potom přibude nová stránka pro děti, kde vlastně bude po každý před svou stránku ilustrace, která bude takovým jakoby dětským kvízem a bude reagovat vždycky na nějaký patálie v Praze 7, takže ty děti budou moc
moc vlastně na té stránce přijít na to třeba, kudy se ze školky dostanou do Letenského parku nebo na nějaký takový úplně základní informace, ale vlastně ta stránka bude vtipně jakoby ty děti učit o tom, co důležitého je v té jejich čtvrti. A další dvě novinky jsou, že by mělo být vlastně rozšířený obsah o více reakcí opozice a o více reakcí čtenářů. Takže tady tohle je vlastně na ten příští rok a doufám, že se ho bude rozšiřovat ještě dál a přibude spousta dalších rubrik. Tak to je za nás všechno. Tak děkujem. Díky. Pánové, já vám děkuju. Já se zeptám nejprve publika. Máte někdo dotaz? Chtěli byste se na něco zeptat? Možná bychom mohli rozsvítit, jestli vás můžu poprosit, abychom viděli lidi z publika. Máme bohužel dneska jeden mikrofon, takže budu tady u vás stát. Tak já bych se chtěla zeptat, viděla jsem tam oranžové písmo na žlutém poli. Chtěla jsem se zeptat, do jaké míry řešíte kontrastní poměr? Musíme najít ten příklad konkrétně, ale... že si musíme najít asi ten konkrétní případ, ale jakoby nikdy se teda nevtalo, že bychom pracovali, hazardovali v čitelnosti teda čtenářů. Jestli myslíte tohle, tak to je asi 20% žlutá. Chce ještě někdo položit designérům otázku? Mě by zajímalo, jestli tu radnici Prahy 7, protože nevím, v jakém nákladu vydávala ten původní verzi, tak jestli tohle je pro ně jako nákladnější stejně, nebo jestli jako tím ušetřili, jestli... Já poprosím Pavla Zelenku z radnice Prahy 7, radního, jestli by se k tomu vyjádřil, protože to bude asi nejlepší. Dobrý večer. My jsme právě do té změny konceptu Hobuletu šli s tím, že musíme snížit náklady. Já bych poprosil možná kluky, jestli byste mi tam dali jako i ten slide s tou původní obálkou a s tím novým redesignem. Ten původní Hobulet byl 24-stránkový, tištěný na křídovém papíře a vycházel ve zhruba stejném nákladu 30 tisíc nebo 27 tisíc chvíli. A z těch 24 stránek bylo 6 stránek inzertních a jinak vlastně ten obsah vnitřní, byl tam jeden velký rozhovor, jeden větší článek a jinak víceméně servisní informace. Ta výroba stála řádově 3,5 milionu ročně, kompletně, kompletní náklady. Teďkon po roce, když jsme sčítali ty náklady, tak jsme zhruba o milion níž. Takže se jako podařilo ušetřit a vlastně, já jsem, když jsem připravoval ten tender, tak jsem si dělal nějaký propočty a součástí podmínek toho tendru bylo vlastně už předepsaný formát a předepsaný způsob výroby, protože jsme se rozhodli. Já jsem vlastně předtím pracoval před volbama těsně v Mafře na redesignu MF Dnes a tam jsme dělali nějaký různý supplementy a mně přišlo vlastně docela dobrý, že městský časák by mohl vypadat velmi dobře na běžném novinovém papíře. A tudíž do toho tendru jsme ten formát a ten rotačkový tisk dali jako podmínku. A myslím si, že to bylo docela šťastné rozhodnutí. Ještě jsme měli takový vlastně mustr v supplementech třeba Guardianu nebo takových jako velkých evropských deníků, kde je evidentní, že se prostě upouštěl od té nákladné poligrafické přípravy a vlastně jako ta tiskovina je zajímavá něčím jiným, než zrovna jako drahým papírem. Mimochodem, myslím, že teďkon ten Hobulet, jenom samotný tisk, čistě stojí asi korunu 15 halířů na ten jeden kus, což je vlastně jako hrozně skvělý v tom, že jak jste viděli poházený ty jednotlivý nedoručený kusy, tak vlastně jakoby ta škoda z toho, když ten časopis nedojde tam, kam má, tak jako není nějaká velká, jsou to prostě furt se koukáme na ztrátu v řádu korunových položek a na druhou stranu teda musím říct, že my jsme vlastně převzali ten původní náklad zhruba těch 27 tisíc, Kláro,
po předchozím vydavateli a během 2 měsíců nebo 3 jsme ten náklad dorovnali na těch 30 tisíc, protože jsme zjistili, že na úřadě prostě nezbyde ani číslo, že se to rozebralo. Na podatelnách nám hlásili paní, že si pro ten časopis začali jezdit z 8 a ze 6, což jsou přilehlý čtvrti. A najednou se ten časopis začal objevovat v místních kavárnách a restauracích vedle, já nevím, Artiklu a dalších lifestyleových časopisů. Takže jako v tomhle tom ta změna určitě jako za nás teda byla v pořádku. Díky. Já bych se ještě chtěl zeptat buď tebe nebo Kláry, kdo budete chtít odpovědět. Většinou, když se dělá změna designu nějakého časopisu, tak přijde smršť negativních komentářů na začátku, to je vždycky, ať to vypadá špatně nebo dobře, to je jedno. Mě by zajímalo, jestli to chodí pořád, jestli tím, že ta koncepce toho časopisu je do značné míry proměnlivá, že vlastně to každý číslo vypadá o dost jinak než to předchozí, že to není nějaký kopyto, na který si člověk může zvyknout, ale pořád je překvapován, ať barvou nebo stylem ilustrace, jestli chodí pořád. Ať už negativní nebo pozitivní komentář, jestli chcete někdo se k tomu. Tak máš opravdu pravdu, že ta smršť přišla po tom květnovém vydání, které vlastně, když se na něj podíváte tady, tak úplně nebylo vytuněné, nebo jak to říct. Takže my jsme vlastně i v tom červnovém vydání potom shrnuli ty reakce a publikovali je. Nám to přišlo jako velmi zajímavá diskuze, kluci to potom i, myslím, že Alexej to oilustroval. K té otázce teda těch negativních reakcí přímo na tu grafickou úpravu ubývá a v podstatě poslední měsíce přicházejí jenom docela dobré reakce na obsah. Vlastně si myslím, že si lidi už na tu grafiku zvykli, že se v tom časopise zorientovali a tím, že to vlastně většina těch rubrik má nějakou stálou, ustálenou podobu, tak už to nepřináší tak exaltované reakce. Děkuju. A pánové, já mám ještě jednu otázku, než zase dám šanci publiku, jak dlouho to vzniká. Myslím, že to bude zajímat nejen lidi v sále, je třeba lidi, kteří budou sledovat ten záznam. Kolik času tomu věnujete? Já nepotřebuji vědět přesně, kolik hodin. Spíš mě zajímá, od doby, kdy dostanete první podklady, kolik uteče času, než to jde do tiskárny? Oficiálně je na to 5 dnů pracovních. Ale ještě možná k té otázce předtím jsem chtěl jednu věc, že on je důležitý, my jsme se to snažili tady ukázat, ale možná to z toho nebylo úplně tak patrný, že on vlastně ten časopis má tu strukturu strašně jako danou a nemění se. A že my vlastně ve většině těch rubrik fakt plníme v podstatě jenom nějaký škatulky a tu přednastavenou mřížku. A tím, jak to působí vlastně po každý jinak, tak to vlastně dělají takový ty vstupy, kterými jsme tady věnovali jako velkou část té prezentace, že vlastně ty výrazné osobnosti od toho promluvají těma fotografiema a ilustracema a v podstatě jenom tím, že se ty rubriky přebarvují. Jinak on ten design je do jistý míry po každý víceméně skoro stejný a narušuje to, dejme tomu třeba jednou za nějaký číslo, nějaká ta speciální stránka, ale vlastně ty vstupy jsou tak výrazné, že to možná může působit, jakoby, že každý to číslo je úplně jiný, což třeba za nás teda je, jakože to jsem rád, že to tak působí. Ale vlastně to není zas tolik jakoby tý práce, jak to asi vypadá. No. Ještě možná jenom k tomu času, samozřejmě jakoby v nějakých těch 5 dní, ono je to většinou 8 a někdy i víkend, plus ještě samozřejmě je tam poměrně složitá ta produkce s tím, že vlastně s těma ilustrátorama a fotografama komunikujeme většinou my, protože vlastně jakoby tím, že my oslovíme, tak jakoby my máme i jako pocit, že vlastně nejlíp jakoby jako přeneseme tu informaci, co by nám přišlo jakoby vhodný k tomu tématu. Takže jakoby je to poměrně náročný, ale furt se ta energie vrací, takže je to dobrý. Díky. Chce někdo z publika položit ještě jednu otázku, nebo dvě, nebo tři? Dobrý večer.
Já jsem Ondřej Tichota, jsem z Mělníka, takže i na Mělníku máte své fanoušky. My jsme se shodou okolností, já jsem radní na Mělníku pro komunikaci. Je to trochu jiná liga samozřejmě oproti velkému městu a velké městské části. Nicméně jsme se taky trochu inspirovali při přípravě nové grafiky, která právě teď spatřuje světlo světa, abych tak řekl, ale nebudu tak vzletný. A zeptám se na takové praktické věci. Vy jste tady hovořili o tom, kolik máte vlastně na přípravu a mě by zajímalo k tomu, nebavíme se tady o grafice, ale o kvalitě těch příspěvků, tak kdo na tom redakčně pracuje, respektive kolik lidí, jestli máte externí autory z nějakých organizací, jak to je, že u nás třeba je to tak, že přispívají lidé vlastně z těch organizací města nebo samozřejmě z odborů a pak jsou tam spousta příspěvků těch lidí, kteří pořádají akce a tak dál. Takže mě by zajímalo vlastně, jak profesionálně se připravuje ten obsah a kde je uzávěrk. Kde je uzávěrka, protože to je důležitá věc na to, aby do toho případně mohla třeba vstoupit nějaká redakční rada, kterou jste zmiňovali, nebo kolegové zmiňovali, tak jakým způsobem tohle funguje? Počkej, prosím, mikrofon, prosím. Nebo já začnu a pak mě Klára může doplnit, já tady mám. Tak obsah připravujeme v podstatě ve dvou lidech, to je šéfredaktorka Klára Janicky, která tvoří většinu, pak já tam přispívám jako autor a jako editor, plus máme okruh externistů, kteří nám do toho časopisu píší. Jinak co se týče, tak já mám pocit, že z radnice nám tam přispívá kolegyně z PR oddělení, která nám tam píše ty kratší pozvánky na akce Prahy 7. Ne, to není pravda. Není. Aha, vlastně, tak to mám... vlastně všechno dělám já. A Pavel... Jasně, tak to jsem mám špatné informace. A Pavel teda je můj nejbližší spolupracovník, který dělá nejčastěji rozhovory a dělá tu rubriku Stalo se, připravuje ten kulturní přehled. A k těm termínům u závěrka je 10. v měsíci s tím, že mám korektorku, takže jdou věci na korektury, potom jdou ke klukům, pak kluci mi občas něco ukážou, občas to vidím až úplně těsně před redakční radou. A no, některé ty ilustrace, já jsem vůbec neviděla ty návrhy, třeba na tu obálku květnovou, tady, co jsem mluvila, že to neprošlo, to já jsem vůbec neviděla. Jo, no, to je asi docela achilová pata, jsem zjistila. Zatím teda žádný problémy nebyly a vlastně jsme se domluvili, že v případě, že bude nějaký v uvozovkách problematický text, takže se vlastně redakční radě pošle ve chvíli, kdy jde na korektury. To znamená, že tam potom vzniká nějaký větší časový období na to, na ty reakce a případné úpravy. A jinak ta redakční rada je naplánovaná den před tiskem. Takže ta už je opravdu jenom taková formální a spíš se řeší to další číslo, o čem bude a jak bude sestavený, než úplně to aktuální. Tam naštěstí zatím žádnej velký problém, že bychom museli přeorganizovat termín tisku, nevznikl. Děkuju taky za odpověď. Má ještě někdo nějakou otázku? Já myslím, že všichni tady zůstanou ještě chvíli po semináři, takže budete chtít něco probrat osobně, můžete se zeptat určitě jak pánů designérů, tak Kláry nebo Pavla z radnice a z časopisu, takže určitě máte možnost. Nicméně chce ještě někdo položit nějakou otázku ve skupinově? Jenom my bychom byli rádi, kdybychom právě slyšeli nějakou reakci vlastně, jakoby ať už pozitivní nebo negativní, jakoby přímo od vás, protože my samozřejmě máme jakoby nějakou bublinu kolem sebe, takže jakoby my už dostáváme jenom takový ty filtrované zprávy přes ten Facebook, který teda nevlastníme, takže nám to vždycky nějak někdo zprostředkuje. Takže klidně bychom byli rádi, kdyby jsme k něčemu i jakoby došli vlastně a kdybychom něco slyšeli od vás ještě dál. Chce se někdo vyjádřit? Já bych se chtěl zeptat, jestli jste se zabývali velikostí písma v souvislosti se seniory, protože u nás, když jsme právě vybírali, tak hodně vedení města kladlo důraz na to, aby to bylo k přečtení pro seniory a pak právě jsme se dívali na váš časopis, kde ta písmenka jsou mnohdy velmi malá. Myslím, že v tomhle ohledu bylo extrémní první číslo, kde jste snad sázeli 5-bodovým písmem, ne ty? To byl ten květen před rokem. No tohle samozřejmě bylo hned na začátku jako velký téma a vlastně to první číslo
se nám podařilo udělat přibližně stejnou velikostí, jako je Mladá fronta dnes. Vlastně jsme to s Pavlem řešili, protože Pavel udělal redesign Mladý fronty dnes. A vlastně po tom prvním čísle, což teda mimochodem si myslím, že i dokonce furt byla větší velikost písma, než bylo v tom původním obletu. Ale po tom prvním čísle se ukázalo, že to je stále moc malý, takže to písmo se zvětšilo a vlastně ten první květnový výtisk je takový jediný, vlastně, jako, který vybočuje z těch 12 čísel, že má trošku jinou mřížku toho účaří a má o pár procent menší vlastně všechny písma. Takže všechno to písmo se po tom prvním čísle, kdy přišlo strašných e-mailů, že to nikdo nepřečte a že to je nepřehledný, vlastně měnilo. A ta mřížka těch účaří a ty velikosti, co jsme ukazovali, tak to už je všechno to aktuálnější. A vlastně v tom časopise je několik těch textových velikostí a ta vlastně hlavní, kterou je většina toho obsahu, což je to publiko, to patkový písmo, tak to myslím, že je čitelný dobře a to, na co asi narážíte, je takový to menší písmo, ten Teinhard, kterým jsou ty doprovodné informace některé a jsou tím nějaký tabulky a tak dál. Tak to vlastně je v podstatě, to se týká třeba například tabulek, kdy se odváží odpad, kdy jsou tříděný kontejnery. A vlastně tady tyhle informace jsou na úrovni v podstatě nějakého televizního programu, normálně jako v normálních časopisech. A vlastně, když se podíváte na televizní program, tak ten je jako třeba třetinovým písmem, co jsou tady tyhle ty servisní informace. Takže já si myslím, že vlastně všechny ty informace tam jsou z mýho pohledu i po tom, co se všechno upravovalo a konzultovali jsme to s Pavlem, který s tím má velké zkušenosti, tak myslím, že to všechno je čitelný dobře, ale ono je možný, že v tomhle zase designu toho časopisu, kde najednou je daný velký prostor nějaký ilustrace nebo fotografie nebo nějakému titulku, to může v podstatě působit malý, i když ono to je vlastně o dost větší než v jiných jako normálních médiích. Takže to si myslím, že spíš je taková jako najednou situace neřešitelná, že to by to už muselo být tak velký, že by se tam zase nevyšel ten obsah, který Klára sama připravuje, strašně zajímavý, aby se tam všechno dostal. Že? Díky. Já myslím, že dáme čas na poslední otázku, jestli ještě někdo se chce na něco zeptat a potom... Já bych se chtěl ještě zeptat v té soutěži, jestli ty účastníci vytvářeli věci, které jsme viděli podobně, jak předchozí nebo stávající varianty na jiných pražských částech, anebo jestli tam byl někdo taky odvážnější, modernější grafika. To je možná asi, Pavle, na tebe, nemýlím-li se, ty jsi tu soutěž pečlivě připravoval. Ta soutěž byla docela silně obeslaná, dostali jsme tuším 22 návrhů a vlastně to startovní pole se rozpadlo na takové dvě skupiny. Tři návrhy byly tak jako v kategorii to, co vlastně předvedli kluci. Druhý místo, myslím, obsadilo Site 2 a třetí místo Redesign Studio a ten zbytek, abych nebyl nespravedlivý, ještě tam bylo pár jakoby takových progresivnějších návrhů, kde se pracovalo s ilustracema a který nešli jaksi po proudu toho, co jsme viděli v těch ostatních, ale řekněme, že dvě třetiny určitě vypadaly tak jako ty rešeršní výtisky, to znamená jakoby úplně standardní městský nebo obecní časopisy, takže jako já jsem za sebe byl vlastně jako s úrovní té soutěže spokojený, protože rozhodně bylo z čeho vybírat a ta první tři místa byla jako obsazená velmi silně a bylo jako ty rozdíly mezi těma prvníma třema místama byly opravdu subtilní a potom je jako člověku líto, že vítězem může být jenom jeden. Jasně, hned ti předám mikrofon. No já myslím, že tohle je daný dost tím, že jak Pavel vlastně je z oboru a vyzná se v tom, má s tím velké zkušenosti, takže tu soutěž připravil fakt dobře, že si myslím, že bejt to jako jakýkoliv jiný radniční noviny, tak to teda se jako samozřejmě jenom domýšlím, ale myslím si, že nikdo jako z lidí, mezi kterými my se pohybujeme, což samozřejmě jako Tomáš Machek nebo Petr Krejzek z toho Site2 nebo z Redesignu jsou, takže by se nikdy do takové soutěže jako nepřihlásili, protože samozřejmě předpokládají, že to zadávají ty lidi, kteří dělají ty časopisy, které jsme tady ukazovali. Takže to, jak to bylo vlastně
od Petra skvěle připravený a vlastně i dost důležitý moment tam byl, že tam byla jako kvalitní komise grafická, která vlastně ten návrh vybírala a ta soutěž byla dobře připravená, takže to je podle mě ten důvod, i proč se tam vlastně přihlásilo tolik těch zajímavých studií, což mi přijde, že na to, co to je typ, jako za jaký typ toho média to je, nebo té zakázky to je, takže tam vlastně ty studia byly jako extrémně kvalitní, že myslím, že ty ostatní se tam nepřihlásili, protože třeba neměli čas, nebo třeba to je trošku nižší rozpočet té zakázky, takže kvůli tomu, ale jinak mi přijde, že to je vlastně velký úspěch toho a je to vidět, jak když je to dobře zadaný, jak to jakoby může potom fungovat, že to osloví ty dobrý grafiku. No. Pavel, vám to pošle potom a můžete to... Tak já vám, pánové, děkuju, že jste představili podrobně, detailně časopis Hobulet od celkové grafické koncepce po detaily typografie, po špígl, po práci s fotografiemi, po práci s ilustracemi. Díky, že jste přijali pozvání a děkuju vám, že jste přišli. Naschranou. Děkujeme.